Já tě krmila, mila, oblékala. Učila jsem tě italsky, hrát na schovávanou, tančit Charleston. Dvakrát jsem ti dala výprask. Pro mě jsi moje dcera. I kdybych oslepla, taky bych tě poznala. Poznám tě, i když je to těžké. Poznám, ačkoliv se ti změnil i hlas, poznám tě. Možná, že jsem se změnila i já. On mě zná? Ne. On i jeho žena tady nastoupili teprve před týdnem, víš? Už nechci. Tobě to nechutná? Ani moc ne. Dřív ti čaj chutnal. To je divné slovo, dřív. Jako nějaká ohrada, přes kterou se nemohu dostat. Jaké to bylo? Dřív? Byla jsi velice šťastné děvčátko, bez problému. Zbožňovaná, jíčkaná,